tak někdy v roce 2030 za mě zkrachuje Tesla. Autonomní dopravu v Praze by nenaprogramoval ani Steve Jobs, kdyby žil. Za mě jsou to hovadiny, nikdy bych si to nekupoval, nikdy bych do toho nedal ani korunu. Je to to stejné, jako investovat peníze do elektrický automobilky, nákladních aut Nikola, do kterých se nasypalo spousta investičních peněz a teď to vyšetřuje FBI. Ahoj, my jsme NFT Project, tohle je Metaverse Podcast, podcast, ve kterém se zabýváme tématama, které nás budou v následujících 5, 10, 15 letech čím dál víc a víc ovlivňovat. Uvidíme, jakým, jakým směrem. Máme dva druhy hostů, hosty odborné, se kterými se bavíme právě o těch odborných tématech, jako jsou NFT, krypto, DeFi a tak dále. A, tak dále. a hosty lifestyleové, se kterými řešíme právě tato témata z jejich pohledu, z jejich odbornosti, jak oni vnímají tento zrychlený digitální svět. Máme tuto hodinovou část a poté také část na Patreonu, kde máme 20 bonusů minut. Dnešním mým hostem je automobilový expert, fotr na tripu, Pepa Vrtal. zdravím tě, ahoj. Ahoj, taky děkuji za pozvání. Je to My... tady moc příjemný ve žlutým křesílku. <laughs> to nás těší. <laughs> to My jsme Czech Metaverse podcast a já se na úvod každého hosta ptám, co on vidí pod slovíčkem Metaverse, co za ním vidí, jak ho vnímá. No, vidím tam toho člověka z toho Facebooku, to meta, toho se mm -hmm. trošku děsím. Já se vůbec trošku děsím té brutální digitalizace, která, která přichází. Protože můj názor na digitalizaci je, že s ní uh, se chyba stala standardem. Jo? Mm -hmm. Prostě já vždycky, já jsem ještě ten člověk, který zažil ty kalkulačky v obyčejný. Pak teprve přišli počítače a znám ten vývoj toho IT oddělení, tak jako ten běžný uživatel, a v podstatě na všechno máme aktualizaci. Není potřeba vypouštět do světa stoprocentně hotový produkt, stoprocentně vyzkoušený. Vždycky tam je nějaká chyba, ale my na to najdeme tu aktualizaci a opravíme to. Hmm, nevím, jestli je to vždycky dobře. Ovlivňuje tě v tomhle právě třeba, to, když vidíš, jakým směrem ta digitalizace, automatizace je aplikovaná v automobilovém průmyslu. Je to tragédie pro automobilky. Jo? Je to velká tragédie, protože se pustili do něčeho, co nikdy ne. Automobilka byla vždycky automobil byl vždycky prostě mechanický svět. Jo? Hmm. To byl vždycky mechanický svět, kde byly kolečka, vozubený kolečka, něco se tam hejbalo a najednou do toho přišla digitalizace jedničky a nuly a dráty a, a počítače. A pokud to bylo na nějaký únosný míře, tak ty automobilky si s tím věděly rady. Ale hmm. potom přišla Tesla s velkým displejem a všechny automobilky měly pocit, že tam taky musíme mít velký displej. A v podstatě dneska, když automobilka řeší nějaký problém, tak to není mechanický problém. Většinou je to právě digitální problém v těch koutech. Takže, hmm. Takže vnímáš to, že čím víc je to auto digitalizovaný, displejovaný a tak dále, tím horší pro tu funkčnost? Určitě. Tak já si myslím, že jedna z největších jako věcí špatných dneska v autech jsou právě ty velký ovládací displeje, který prokazatelně hmm. odvádí řidiče od řízení věci, které člověk dřív v autě udělal na jeden klik a bylo to tam, tak dneska loví v každém autě jiný meny. Hmm. Ty automobilky už se nesnaží o funkčnost toho menu, ale prostě animují to jak příběhy z Disneyové, k to mi přijde jako velká tragédie určitě. Myslím si, že není daleko doba, kdy dojde k velký diskuzi na tom, jestli ty displeje jsou bezpečný, protože jdete do auta, to má displej pomalu jak malá televize, ale hmm. máte tam tlačítko s ikonou, jak na, na našem telefonu a netrefíte hmm. se do toho prostě za jízdy. Je to, je to, je to průšvih a ty automobilky se v tomto lehce zbláznily. Ty jsi zmínil, že to odvádí řidiče od řízení, což je prokazatelný, nenabízí si trošku směr, kterým se taky častokrát už ten automový průmysl od, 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 ubírá tím, že tím panem už nebudeme řídit. No, to bude. To bude dlouho, mm -hmm. tu když se bavíme o té budoucnosti. To bude za dlouho, protože uh, oni všichni si myslí, že autonomní řízení je o tom autě, že budeme mm. mít chytrý auto, který bude samo řídit, všechno bude vidět, ale to není pravda autonomní svět nebo svět autonomního řízení má dvě části chytrý auto a chytrou silnici mm -hmm. dobře značenou silnici inteligentní město propojený semafory jo? a než tohle to vznikne tak to bude strašně dlouho trvat a určitě to nezachrání nějaká tesla ani autonomní řízení v levlu 4, nebo jak to mají automobilky označený a protože tam ještě bude jeden velký problém a tím je legislativa mm. jo to znamená jak vnímat takový auto, co se stane, když bude nehoda. Úplně se děsím toho, aby jsme se jednou třeba v roce 2035 nedívali na filmy automobilové havárie. Já, teď se díváme na letecké havárie mm -hmm. a zjišťujeme s hrůzou, že vlastně podstatná části havárií je způsobená e, neporozuměním mezi člověkem a strojem. Mm. Jo? Bojím se prostě rozhodl, že to že pošle do Přesně tak, a bojím se, že jakoby ten automobilový svět v rámci autonomního řízení směřuje k velmi něčemu podobnému. Asi... Takže když no. se bavíme o té budoucnosti, už teď bych dal na televizi projekt, že budeme točit <laughs> seriál automobilový haváry a můžeme jim jako pilot dát ten o těch leteckých, protože to bude stejný. Já jsem totiž to, že mu vedou dílech, řešil téma, téma etický kdy jsme se nějakým způsobem dostali k autonomnímu řízení, že byl jistý průzkum, kdy lidi měli zaklikávat nebo říkat, jak by se autonomní auto mělo v jistých situacích zachovat. Mm -hmm. Koho by mělo zabít v úzovkách, když se dostane do nějaké situace. Je tohle tak jedna z těch věcí, která ten progres bude uh, přibržovat, říkat, hele, pozor, tohle ještě nemáte úplně vyřešený, to auto jede samo a když mu brz, salžou brzdy, co bude to auto dělat? Uh, tuším, že ten kvíz byl, uh, rozhodovalo se, když je někdo na přechodu, jestli, jestli, když tam víc lidí, jestli to auto má zabít spíš řidiče nebo ty lidi na přechodu. Takovýhle etický témata, to taky bude hrát roli, ale podle mě velkou roli bude hrát ten samotný řidič. V okamžiku hmm. kdy toho řidiče, který může mít uh, jako různou inteligenci za tím volantem. někdo bude mít vyšší, někdo bude mít nižší a řekne mu, že si sedne do autonomního auta, tak uh, někdo bude opatrný a někdo se na to auto spolehne ze 100 a tam vidím tu největší chybu, jakoby, jo, v tom, že tomu produktu budu, budu věřit, a on to prostě nebude umět minimálně hmm. v některých situacích to bude sporný. Ty jsi zmiňoval ten aspekt, který možná pro lidi zatím právě nevidí, že na jedné straně jsou inteligentní auta nebo inteligentní autonomní, na druhé straně jsou ty inteligentní nebo uh, přizpůsobené relevantní silnice. Určitě. Jo. Já si myslím, že autonomní dopravu v Praze by nenaprogramoval nenaprogramoval ani Steve Jobs, kdyby žil. A kdyby byl zaměstnancem pražského magistrátu, tak prostě to bude dělat 10 let, protože silnice v Praze jsou naprosto děsivý. Ty s těma cyklostezkama a cyklopruhama, co namalovali, to je za mě normálně nebezpečný, to není, to není, to nepřispěje vůbec ničemu, protože se v tom neorientují ani cyklisti, ani ti řidiči a spíš než, aby to něčemu pomohlo, tak to uškodí a když se v tom nevyznám já jako řidič, tak se v tom nevyzná ani to nejchytřejší auto na světě. Takže když se budu, když teď existují projekty, jsou už automobilky, které mají jistou úroveň autonomie. Určitě mají. Ty, když budu, těch, těch, mají uh, zkušební provozy úrovních. samozřejmě, hmm. uh, testují to, uh, ale znovu to auto není schopno vyhodnotit všechno a hmm. v čím se bude pohybovat inteligentnějším prostředí, tak uh, jako bude chytřejší. Já jsem si vyzkoušel vlastně ty nejvyšší levely toho autonomního řízení. Hmm. Opravdu můžete pustit ten volán. To auto se chová dobře, umí zpomalit před vesnicí, dokonce dokáže v rámci autonomního řízení projet kruhovej v objezd, ale není to o tom, že jako člověk zavře oči a bude si číst noviny nebo spát. Hmm. Prostě nad tím autem musíte mít vždycky stoprocentní kontrolu, vždycky musíte zasáhnout, jo? takže tak, tak to je. Když si budu pídit po podstatě té autonomie, je v tom, že to auto se rozhoduje samo na základě svých fotokách smyslů, senzorů, bla, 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 nebo je jedna z cest to, že ty auta, komunikují mezi sebou. To taky musí mezi sebou komunikovat, hmm. jo. A takhle, já jsem ty autonomní systémy zažil vlastně hnedka od začátku, jo. Takže, ne, teď to nebylo, když jsem sedl do prvního BMW, který mělo systém autostop start, tak já jsem hmm. si myslel, že přistál raketoplán, rozumíš, jo. Dneska je to úplně normální, když byly první Lexusy, který jsem řídil a měly adaptivní tempomaty společně s Mercedesem, který uměl prostě zpomalovat a zastavovat, nebo zastavovat ještě tehdy neuměli, ale zrychlovat podle auta, který byly před ním. No to bylo, to bylo druhý přistání raketoplánu samozřejmě. Ale byly to vždycky systémy, kde člověk měl takhle nožku nad tou brzdou a tomu autu nevěřil a ruce držel na volantu, protože tomu autu nevěřila. Tak by to mělo být určitě do budoucna. Teď jsi zmínil funkce, které mají funkčnost, které mají Určitě. utilitu, které dávají hmm. smysl v provozu auta, trošku vyrovnávají ty nějaké nedokonalosti člověka, nebo rychlost reflexů, nebo něco, kdy on stále ale musí dávat pozor. Je nějaký systém, který tě teď třeba na první dobrou napadá, který by si ještě zasloužil být implementovaný, nebo už toho máme moc? Hele, upřímně, čím víc bude autonomních systémů v autech, tím bude víc špatných řidičů. Hmm. Jo, protože auto, máme ten řidičský průkaz, skládáme zkoušky, aby jsme to auto řídili. A čím víc bude situací, kdy tam zmáčknu nějaký čudlík a to auto nebudu řídit, tak tím budu mít méně zkušeností. Mm, mm. Tím budu mít horší reakční doby. To je ta druhá odvrácená stránka věci toho autonomního řízení. Jo, to, Toho já se děsím, že budeme usedat do nějakého prostě autonomního hrnce na silnici, který nás někam doveze. Já to vždycky říkám, že teď, já jsem včera měl, Takovej Instagramovej, takový Instagramový takový live, vysílání a byl tam moc hezký příspěvek nějakého pána, který pracuje v autoškole a říká, hele Pepo, my jsme si dělali průzkum mezi profesionálními řidičema, který hmm. zkoušíme. A opravdu to byly stovky řidičů. A dávali jim dotazník, jaký by chtěli mít autonomní systémy v autech. A v podstatě ti profesionální řidiči vlastně odpovídali, že žádný. <laughs> protože jsou to profesionální řidiči a jejich práce je to, že profesionálně řídím auto. A já tam nepotřebuji, aby mi někdo, to je to jako, já jsem říkal, to je jako byste měl chytrý hrnec a vařil byste si doma guláš a teď byste ten hrnec dal a vy víte, jak se ten guláš vaří, vy to umíte, jo. Někdy to musíte trošku víc jako rozehřát, vidíte, že máte mm -hmm. jiný tuk, trošku jinak nakrájenou cibuli a ten hrnec říká, ty vole, už se ti to pálí, dej tam tu cibuli a jaký máš nakrájenou a pořádně to zamíchej. A to je to stejné, co dělají ty chytrý auta. Pro mě pro člověka, který auta umí řídit, tak mi prostě říkají věci, které já nepotřebuju vědět. Já vidím, mm, že tam je značka, mm. dej přednost v jízdě. Já vidím, že tam je stopka, já vidím, že tam je čára, ale čára není zeď, takže ji samozřejmě i plnou v rámci nějakých situací můžu přejet, a, a, a ty systémy mi to nedovolují. Takže já jich, většinu z nich, mm. já jich většinu z nich vypínám. OK, existuje. Určitý procento situací, kdy ten systém vám může zachránit zadek. Mm. Jsou to dobržďovačky, nepozornosti ve městech. Tam se opravdu dá říct, že dojde k zabránění té havárie nebo k minimalizaci škod na té havárii, Ale ale buďme v tomhle tom hodně opatrní, nevěřme zase tomu bláznovi, co vlastní Teslu, že tady budou jezdit autonomní auta, prostě nebudou. Mm. A, a dívejme se i na tu druhou stranu, že čím víc ten uděláme z těch lidí uživatele, tak tím horší to budou řidiči a podle mě to nebude jako nic veselého na té silnici. To stejný je s šerovanýma autama, jo? Hmm. že všichni chtějí car sharingy, ale já vždycky, když vidím ty odtahovky s nabouranýma car autama, tak to nejsou hezký pohledy a v podstatě člověk, který nemá tu denní zkušenost s tím autem a nesedá si do něj každý den a, a nevočichá si to, hmm. tak prostě je za mě rizikovej řidič a když vidím car auto, tak se mu vyhýbá. Velkým obloukem, protože se prostě bojím, co tam sedí za neumětela. Tohle optikou automatická převodovka i na hraně. <laughs> ne, automatická převodovka je v pořádku, samozřejmě. Jo. No, určitě to zase nejsem, nejsem takový jako zpáteční tady <laughs> radikál. Radikál, jo. Ale ve spoustě věcí jsem, protože opravdu ty auta s nimi žiju dlouho a vidím, že se to říčí do horoucích pekel a ta budoucnost automobilového průmyslu není prostě růžová. Evropskýho automobilu, Evropského automobilu, Když teda se budeme koukat do toho, kam se teď může ta automobilismus ubírat, ještě zůstaneme v těch tematice nějaký veškerý studie nebo co probíhá právě na základě toho, aby se mohla aplikovat nějaká míra autonomie, je to podle tebe teda slepý rameno, který by se mělo opustit? Ne Určitě ať ale ale ne, ne, neuspěchejme to, nevypouštějme mm. do světa nějaký software nebo něco. A rovnou, Aby jsme rovnou viděli, že budeme dělat aktualizace. Jo? Mm. Je potřeba být v tomto opatrný. Uvědomíme si jednu věc, že automobilky, ten krásný 100% mechanický svět, než dali auto do výroby. Její damane, to bylo testů, to bylo crash testů, mm. to bylo nejetých kilometrů v zimě, v létě. Dneska podstatná část těch zkoušek se samozřejmě odehrává ve virtuální realitě. Ale pořád ta mechanická část těch zkoušek je strašně uh, strašně důležitá, aby, aby to prostě auto ty mm -hmm. věci zajelo. A mám pocit, že to IT nám vývoj těch aut zrychluje, jo? že že už to není ta poctivě odvedená práce, jako byla dřív, minimálně ty IT segmenty v tom autě uh, takhle dobře vyzkoušený, tak jak se dřív mechanicky to auto mm -hmm. zkoušelo nejsou. Pravda, že když budu mít nějaký virtuální prostředí. Třeba pokročilou fyzikou, tak tam můžu takhle nasimulovat tisíc těch crash testů, milion těch crash testů. Nicméně je podle tebe potřeba pořád vlastně i dělat ty mechanické testy, pravý crash testy. Nebo no určitě, je... samozřejmě, stoprocentně. Takhle, když si sednu do nějakého auta, kde mám displej. Hmm. A vidím naprosto nefunkční meny, kde běžné věci, jako vyhřívání sedadel, lovím na sedmý pokus. Tak takováhle automobilka mi nemůže dát auto s dobrým autonomním <laughs> inteligentním systémem, když do prčic neumí udělat ani dobrý displej. Jo? Jo. Protože ten proces schvalování v té automobilce uh, má prostě nějaký, nějaký pravidla, sedí tam ty stejní lidi. Samozřejmě ty autonomní systémy nevývíjí jenom ty automobilky, starají se o to i jako nezávislé firmy, které potom to těm Automobilkám dodávají, takže tam se to někde do budoucna protne. Další téma, který je teď velmi probíraný hmm. v souvislosti s budoucností automobilismu, je elektromobilita. Mm -hmm. Můžeš na úvod našim divákům říct, jak ty vnímáš ten uh, fenomen uh, elektromobility? Určitě, takhle, tak vy, my jsme v budoucnosti, jo. Mm -hmm. tak někdy v roce 9, 2030 za mě zkrachuje Tesla. Hmm. A, a zkrachuje ne proto, že by dělala dobrý nebo špatný auta, ale protože to je nafouknutá bublina jako kryptoměny. Jo. Hmm. Uh, ty, ty, elektroautomobilky v režimu startupových elektroautomobilek, který mají pocit, že uh, si vymyslí design auta, nakoupí komponenty a to auto vyrobí, uh, teď vznikají poměrně často a každý chce vyrábět automobil jako v devadesátkách, každý stavil PC z nakoupených komponentů a vymyslel si svoji značku Tonda Vonásek, počítače, nejlepší na světě. Tak to teď dělají ty startupové automobilky, ale jsou to nafouknutý bubliny, možná do toho nějaký investoři nasekají prachy, hmm. ale auto je věc, která je strašně složitá, i když všichni řeknou, že elektromobil je jednoduchý. Je složitá, protože na to, abyste pustili auto na trh, tak to prostě vždycky bude trvat 6, 7 let, 8 let vývoje. A ty automobilky si to neuvědomují, ty startupoví, a mají pocit, že to auto budou vyrábět za rok. Nebudou. Je teď ten krásný příklad automobilky Rivian, to jsou takový ty pick-upy americký. Mm -hmm. Já jsem první Rivian viděl v roce 2017 v Detroitu, možná to byl 2016, možná 2017. Ne, v Detroitu, v Los Angeles na, mm. na autosalonu. A tam kluci říkali, to je výborný pick-up, tohle to pepo, ten budeme, hele, do roka a do dne ho vyrábíme. A já jsem se na to díval, říkám, hele, kluci, nevypadá to úplně blbě, ale z toho do roka a do dne bylo 6 let. <těk> jo, vlastně první Riviany se dodali teprve tenhle ten rok v nějaký tisíci kusový sérii a to ještě se budeme do budoucna bavit o jejich kvalitě. Prostě ten výrobce těch aut není schopen vošidit tu mechanicky důležitou <těk> dobu na zkoušení těch automobilů. Takže Tesla někde zkrachuje, nebo jí koupí číňaní a zachovají slovo Tesla, protože to bude dobrý brand, ale mm. rozhodně ta automobilka nebude mít takovou tržní hodnotu, jakou má dneska, protože to je prostě nesmysl mm. a brzy se to ukáže, až ti majitelé, co vojezdí ty Tesly a nebudou si koupit tu další, protože prostě si ji nekoupí. A takhle podobně budou končit další uh, automobilky v, v rámci elektro a někde tam dojde k nějakému kompromisu mezi tím starým mechanickým benzínovo-dízlovým uh -huh. světem a tím elektrickým. A někde tam v budoucnu před náma je tržní bod, protože dneska je elektromobilita politická tlačenka. Uh -huh jo, A všechno, co je tlačený politicky, všechno, co křiví trh, všechno, co prostě nenechává tomu tu volnou ruku, tak někde do budoucna narazí a ten tržní bod se najde někde v budoucnu. Vidím to tak někde v roce 2030, 2031. A to z toho důvodu, že sice, protože teď se vyhlásilo, že v roce 2035 musíme všichni vyrábět elektromobily. A, a, a ten, ten úředník v Evropském parlamentu řekl, to je daleko. Kluci, to je daleko, to zvládnete, to je, to je 10, to je 13 let. No jo, jenomže ten úředník neví, že to auto se vyvíjí těch 8 let možná devět. Hmm. To znamená, jestliže někdo řekne, že v roce 2035 mají automobilky dělat jenom čistě elektrický auta, tak pro ně to není, že, se, že jako v roce 2033 si dají na poradě kefe, a řeknou, jo, tak to máme za dva roky, kluci, tak to začneme dělat. Pojďme na to už. Pojďme na to, pojďme <laughs> už. Ne, ty automobilky to musí začít dělat příští rok. Ty automobilky musí dlouhodobě plánovat, musí dlouhodobě hledat logistické cesty, musí si říct, jaký auta budou vyrábět. A pro ně to není rok 2035, pro hmm. ně to je nejpozději rok 2025. Hmm. A teď co se stane? Jsou automobilky, které se řeknou OK, už je to nevratný proces, takže do toho půjdeme a propustí všechny ty motoráře, všechny lidi, co dělali prostě ty mechanické díly, a najmou ty ajťáky a řeknou si, a budeme nakupovat baterky. Takže oni už takhle musí dopředu si připravit vlastně uh, komplet celou tu výrobu, kterou nějaký úředník prostě odmáv v rámci klimatu, boha klimatu, že se všechno otepluje a můžou za to osobní automobily. A to je ta cesta do těch pekel, jo? že ta politická scéna nemá ani ánunk o tom, co to je vyrábět automobily. A v podstatě celý ten automobilový průmysl se rozhodli šikanovat jako parchanti z šestý třídy, který bijou na záchodě čtvrťáka, který si to nechá. A ty automobilky jsou dneska na záchodě bytý čtvrťáci. A je to i chyba automobilek, že se neuměli ozvat, neměli tu lobby, neuměli prostě bojovat proti, proti, tady, proti tomuhle politickému tlaku. A je to dominantně chyba německých automobilek. Mm. Protože asi oni by k tomu procesu sami tržně došli k nějaký, v nějaký míře, Určitě, ale došli by k němu tržně, protože by byla určitá skupina lidí, která by to vyžadovala, která by prostě se rozhodla, že ano. Ale to, k čemu dneska ten tlak spěje, je jednoznačně vysadit lidi z aut. Dneska to, co je, říká, vy si v roce 2030, Martine, ani v roce 2031 nekoupíte auto, protože to auto bude drahý, Uh, to auto vás možná ani nebude bavit. Budeme dělat všechno pro to, abyste jezdil městskou hromadnou dopravou, ale uh, uh, a možná tady ani ty automobilky už nebudou. Možná hmm. odejdou automobilky z Evropy vyrábět auta někam jinam, protože prostě ztratí totálně konkurenci. A to, co se stane, tak to, co opustí evropské automobilky, tak přijdou čínské automobilky. Už to vidíme dneska a uh, ta, ta Evropa ne, nevím jak přemýšlí ale nejprodávanější auto v Evropě není Volkswagen ID3. Není to ani Tesla 3. Je to dácie, dácie, uh, bože jak se jmenuje ta nejlevnější dácie Sandero. Mm -hmm. Jo? To je nejprodávanější auto v Evropě, protože to lidi chtějí. Lidi se chtějí mm -hmm. přepravit z bodu A do bodu B za přijatelné peníze, chtějí to auto mít, aby něco vydrželo a chtějí to mít 5-6 let. Takže já se bojím toho, že tady opravdu přijde do budoucna taková, A to v roce 2030 už teď se startuje takzvaný Kubánský syndrom, že mm -hmm. my budeme ty auta starý dýzlový si udržovat a budeme nakupovat ty díly, a ne, že to auto prostě budeme prodávat za tři, za 4-za 6 let a mění. Mm. No ne, my si ho necháme 15. Protože to prostě pořád bude ekonomicky zajímavá a dobrá alternativa, pokud to prostě klimatologové nějak dramaticky nezdaní. Toho se děsím. To se děsím, že takhle bude vypadat v roce 2030. Protože když elektromobilita není jenom o těch elektroautech, ale na to jsou navázané nabíječky, servisy, benzínky, vlastně ten celý, ta celá infrastruktura ekosystem. je ohromná. Přesně, to je, další věc je, to si málo kdo uvědomuje, jo, takhle, viděl jste někdy, jak vystupujou poslanci Evropského parlamentu z nějakého elektromobilu, já tam taky fort vidím, vidíte ty sedmičkový bavoráky a osmičky, z kterých vystupují teda. Mimochodem, takže když, to ekologicky prosazují už sedm let, tak bych chtěl vidět, aby ten jezdili minimálně na elektrokoloběžkách, uh, což nedělají. Uh, teď jsem se trošku zaciklil. Martine, vraťte mi to ještě. Uh, šlo o ten o tu ohromnou ekonomii, no, která je postavená tak, na... Tak, tak, tak. Uh, dobrý, my tady máme nějaký ropný průmysl, těžký průmysl, ale co se dneska stalo s nástupem elektromobilů? Vyrostl nám tady další velký průmysl, jako a těžíme a plundrujeme planetu, protože prostě ty baterky bez litia a kobaltu mm -hmm. neuděláme. A jenom bych chtěl říct všem, ať se podívají, jak vypadají uh, doly na litium, ať se podívají na Bolívii, na jednu z nejkrásnějších míst planety, na solnou pláň, mm -hmm. která se dneska devastuje kvůli tomu, že prostě automobilky potřebují litium. Takže a o kobaltu nemluvě. takže v podstatě my na jednu stranu, já vždycky říkám, že elektromobilita, ta politicky tlačená, někdo řekne, bože, Pepo, hoří nám barák, ty hoří nám střecha, ale budeme hasit koupelnu, <laughs> jo? A nehasíme to, co potřebujeme hasit. Jo? Automobily, osobní automobily a emise z osobních automobilů rozhodně tuhle planetu nezachrání. Je to naprosto marginální procento v tom mixu těch emisí. A když se podíváme na evropský automobily, Evropa je jeden z nejčistějších kontinentů v podstatě pokud je mm -hmm. osobní dopravu. Mm -hmm. A, a celý svět si dělá to, co chce a my si ty evropské automobilky prostě likvidujeme. Likvidujeme politickým tlakem, teď i drahýma energiema. My prostě děláme všechno pro to, aby z té Evropy jsme udělali mrzáka, jako ekonomického. A to, to, se, to se bojím, to, aby se to v tom 2000 roku 30 neprojevilo. Kolik mě bude stát auto v roce 2030? No vy budete tlačený do toho, abyste si ho vůbec nekupoval. Jo? Prostě ty automobilky uh, já nechci teďko jmenovat konkrétní automobilky, ale. Uh, v, v, tak se podívejte na čísla, kolik se prodá elektromobilů. Jo. Uh, samozřejmě frčí plug-in hybridy, takový ty politický, politicky korektní hmm. auta, který těm automobilkám pomůžou srazit ten, ten emisní mix, protože prostě v současný uh, normě měření uh, se dostanou na něco a můžou napsat do papíru 1,4, ale ve finále, když s tím budete jezdit, tak to bude stejně 7 litrů, jo, akorát to zatím nikdo nechce vidět. Takže bojím se, že Zmizí dostupný auta. Mm -hmm. Že běžný člověk si prostě nekoupí auto. Bude ho muset čerovat, nebo si ho bude muset pučovat, uh, nebo bude mít v garáži nějaký auto starý 12 let, který si bude udržovat a bude, se s ním, uh, bude s ním pořád jezdit. Bude se modlit, aby mu stát dramaticky nedanil palivo anebo vlastnictví takovéhohle automobilu. Uh, těch elektrik tady asi bude víc, protože budou politicky tlačený. Otázka je, jaká bude infrastruktura, jaká bude cena kilovat hodiny za to nabíjení, protože už dneska cena hmm. kilovaty nedává ekonomický smysl při nabíjení elektromobilů a v podstatě jezdíte standardně, jako byste jezdil s naftovým autem za 5 litrů nebo za 6 litrů nafty. Docela dystopický scénář. Ne, ale tak to bude, jo. To, to hmm. opravdu tak to bude, pokud se něco nestane a ta Evropa nezačne uvažovat reálně. Jo? Protože my tady zachraňujeme svět v rámci emisí a vedle pár set kilometrů nám hoří ropný sklady. Je tam válka a produkuje ta válka emise, který, když vezmeme, tak to nevyprodukovala celá Evropa podle mě za posledních deset let. Jo? Ale přesto my furt jedeme ten klimatický politický scénář a, mm -hmm. a snažíme se zachránit svět tím, že elektrifikujeme osobní dopravu. No tak tím ho určitě nezachráníme. Existuje podle tebe nějaká technologie, která by byla jakože game changer, která kdyby přišla, tak by tuhle situaci automobilovou změnila? Ale určitě uh, budou to syntetický paliva třeba, jo. A co my víme, co se stane, jo. Uh, problém je, aby se ty automobilky ne nezbavily uh, těch odborníků, jo. Aby prostě uh -huh. to politické řešení nebylo a neřeklo, hele, kluci, my pro vás nemáme práce. No a pak samozřejmě v těch automobilkách, když tam nebudou ty mozky, tak ta automobilka uh, nic, nic v rámci téhle alternativy nevymyslí. Těžko jim vidět do hlavy, jo. Ale myslím si, že už i některý velcí kapitáni automobilek začínají šlapat na brzdu, začínají se ozývat, protože i ta norma Euro 7, která se jich schválila pro ně, jakože někdo řekne, že to zdraží auto o maximálně 2000 korun nebo 1000 eur, to jsou hovadiny, prostě oni vůbec nemají vhled do toho, do, do, do tý, do tý logiky a logistiky mm -hmm. automobilového průmyslu. Jo, takže je to, je to průšvih. Je to to stejný, jako my jsme teďkom v domě, jako to je music. Nějaký, music City. Music City, OK. No tak by přišli politici a řekli, že tady od zítřka budeme prodávat prostě špenát. Jo, nazdar. A když to tak nebude, tak to zavřete. Jo, vy sice umíte prodávat kytary, to je úplně super, ale od zítřka tady budete prodávat špenát. Ale ale v této situaci jsou ty automobilky a ta Evropa to nevidí. Oni vidí ten rok 2035, ale problém je, že prostě jo. pro ty automobilky rok 2035 je za rok. jsou to přece taky dva. auta. No, no jasně. Na špenát taky to dáte takhle, můžete na to. Taky, hout. Se na to dá tak, hrát. taky se na to dá hrát. No, a ještě to zdraví. Jo, jasný. Když teda jsme si nastínili nějakou, nějaký horizont do roku 2030-2035, ty jsi nastěnýval nějaký dystopický scénář nebo ten střed těch automobilek a trhu a nějakého politického tlaku, bude tedy podle toho potom pokračovat nějaké jako fáze probuzení, kdy se v roce 2040 zase vrátíme ke spalovacím <hým> autům? No, hodně spekulujeme, je to hodně daleko? Ne to daleko, ale jako kubánská, kubánský syndrom s držením si aut, tak to začne fungovat 100%, hmm, je, protože hmm. to je logická obrana těch lidí proti zmanipulovanému trhu. Jo. A já bych všechny ty, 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 ty ekology a klimatology, já bych je posadil do elektrického auta a odvezl bych je někam na vesnici teď, jo? aby byli by překvapení. Ono teď je zima. Já jsem teď jezdil docela hodně po vesnicích Aha. a všechny ty české vesnice, když jedeš teď, tak jsou v takovým mlžném oparu. A já jsem si říkal, ty to je jak hezký, tam mlha. A to není mlha, to je kouř z komínu. My jsme se vrátili minus 40 let zpátky, kdy prostě na těch vesnicích se vyply kotle, vyply se ty plynové srajdy a elektrické srajdy a topí se dřevem a uhlím a bůh ví Takže my jsme teď minimálně v topné sezóně klimaticky o 40 let zpátky a, a to, co nám nevyprodukují uh, auta, tak nám vyprodukuje to spálené a dřevo a uhlí, protože ty lidi se musí bránit. Hmm. Jo? Teď se brání naprosto jako zmanipulovaným cenám uh, energie, která je naprosto nesmyslná. v Evropě naprosto nesmyslná. Já, já teď kupuju na pelety. no, no <laughs> já taky to, topím v krbovkách teď. No. Jo? A, ale a, a, takže ty lidi, ta běžná společnost, ty normální lidi, hmm. já, já rád jako myslím na normální lidi, se musí tady těmhle těm věcem nějak bránit a vždycky si najdou cestu. A za mě opravdu Evropský parlament už je skleník, je to a i ten náš Český parlament je skleník, ty lidi naprosto ztratili kontakt, hmm. kontakt s realitou, komunikujou jenom s nějakou svou prostě sférou lidí, ale už nesejdou jako ten uh, císař Josef II do, do těch ulic v převlečení prostě, že by se nám pan premiér převlekl a, z, <tíž> do hospody, a šel je. do hospody si poslechnout něco. A měli by tam jít. Jo? A teď jako já je nechci pomlouvat, nechci říkat, že naše jedna strana je lepší nebo druhá, ale měli by to udělat, protože naprosto se odtrhli od reality. Minimálně v rámci zachraňování, oteplování klimatu, elektrifikací osobních aut. Ty už si to trochu zmínil, takže v následujících letech je klidně možný, že z Evropy úplně zmizí automobilky? Tak je to biznes, Jo. Takhle, drahé automobilky, auta, který vyrábí auta, který prostě jsou a, a vyráběli je historicky v cenové kategorii uh, nad třeba 35-40 tisíc euro, mm -hmm. tak tyhle ty automobilky se vrátí k tomu, co byly kdysi. Jo, to znamená, máme tady BMW, máme tady Mercedes, uh -huh. máme tady uh, prostě tyhle drahé značky, které v podstatě dřív měly pár výrobních řád a člověk vlastně v nich viděl alternativu dražší, kvalitnější autom uh -huh. alternativu k, těm, k těm, těm obyčejným autům. No tak prostě oni řeknou, OK, tak my osekáme ty levné auta, ty, co, kam jsme se vývojem dostali, kam jsme se nadspali, a vykašlem hmm. se na ty jedničky a na ty dvojky, a vrátíme se tři, pět, sedm, možná nějaký drahý SUVčka, a tam tyhle automobilky to nějak zvládnou, si myslím. Jo. Jo. Ty budou tu klientelu vždycky mít a ta marže na těch autech bude nějaká. A paradoxně vlastně se jim bude dobře dařit i v rámci té elektromobility, protože ten člověk, který si kupuje elektromobil uh, Tesla, který si kupuje elektromobil Porsche, který si koupí uh, drahý elektromobil od BMW, tak to, ne... no. No, to není určitě jeho jediný auto, jestli uh -huh. rozumíte. Uh -huh. Je to jo, jo. prostě jedno z aut v jeho, v jeho mixu. Teď byl mimochodem nějaký moc hezkej, nějaký scénář právě na tom, jak je, nebo, nebo průzkum, jak jsou na tom elektromobily v Americe a zjistilo se, že tam je relativně hodně prodaných elektromobilů, ale v podstatě s nima nikdo nejezdí, protože ta rodina má další tři. Jo, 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 jo. Jo, a Tohle, tohle je potřeba zkoumat, jo. My hmm. tady máme nějaký produkt, ale pojďme se taky podívat, jak ten produkt funguje, jak nám jezdí, jaký mají nájezdy hmm. kilometrů. To si myslím, že bude důležitý. No a pak jsou tady automobilky, které jsou masové, které vždycky dělali auta pro normální lidi. A ty se budou muset sakra otáčet, protože dneska s elektromobilama v podstatě skočili do cenových uh, vod těch drahých automobilek. Hmm. De facto, když se podíváte na Středně velký elektromobil, tak abych já do něj dal dětský kočárek a někam odjel a nemělo to dojezd 130 km, ale aspoň prostě 300, tak to auto nepořídím po 35 000 euro. Prostě nepořídím. A to jsou ceny, za který dřív prodávali auta prémiové automobilky. A mám, m, m, jako všiml, všiml si s Martine, že by jako se zvedli extrémně platy lidem, že by ty lidi, co prostě prodávají v supermarketech, kterých pracují někde na stavbě, brali takový prachy, aby si mohli koupit auto za milion korun. Ne, ty lidi dneska topí dřevem a topí uhlím, protože si nemůžou platit takovou normální věc, jako je elektrika a jako je uhlí. Mm -hmm. Takže já uh, se bojím, aby opravdu nenastaly scénáře z Netflixových dystopických seriálů. To je ten problém. A ty obyčejné automobilky nebudou mít produkt. Hmm. Jo? Chvilku se budou potácet v tom, že dělají ten elektromobil za ten milion, za ten milion 200. A jestli někdo říká, že přijde elektromobil za milion, za 400 tisíc korun, jako se mi snažili namluvit některé studie Evropské unie, které radši teď z těch stránek stáhly, protože to je nesmysl, tak takový elektromobil tady dlouho nebude. Prostě dlouho tady takový elektromobil nebude určitě ne do roku 2030. Nejlevnějším elektromobilem je dáči je Spring, což je prostě čínský lúzer. Je to prostě strašná. Takový auto v týdle velikosti s takovým výkonem ben, s benzínovým motorem stálo před pěti lety 190 nebo 195 tisíc korun a dneska je to nejlevnější elektromobil za 550 nebo za 600. To je ta tragédie. Takže běžní lidi budou zbavení možnosti koupit si auto. A ty automobilky, které je dělají, ztratí klientelu. Hmm. A budou soupeřit s tím BMW, budou soupeřit s tím Mercedesem, kam ty auta upíchnou. Jestli si neřeknu, člověče, si my nebudeme dělat auto. Na, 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 na ty, na, třeba do Brazílie, to je to jako i velký trh, viť, tam se ještě nezbláznili. Mexiko je taky docela veliká země. Máme tady prostě spoustu, máme tady Afriku, když Afrika taky potřebuje jakoby, motorizovat, takže uvidíme, co v té Evropě bude. A ty automobilky budou mít velký problém. Jo? Budeme dělat spíš autobusy? <laughs> no, je to možný, že budeme dělat autobusy. No. Ale bude strašně záležet na šéfech těch automobilek, jak moc budou ochotní riskovat svoji kariéru uh, uh, v rámci korporátu, protože kariéra v rámci korporátu je vždycky složitá pro ty lidi, jestli mi rozumíte, mm -hmm. protože platím hypotéku, mám barák, nevím co, ano. nevím jak. A jaká tam bude míra osobní odvahy říkat tu pravdu a odporovat tomu politickému tlaku a směřovat tu autom. Teď, teď jsem četl, že, že někdo z Audi řekl, prosím tě, že je pravděpodobnost 50 na 50, že Audi zkrachuje, jo? Uh, tak potom nevím. Aha. Ne, ale to jsou ale jako reální, reální uh -huh. úvahy. A bojíme se jedné věci, aby najednou, potom, až ty automobilky evropské budou na kolenou, ty obyčejné automobilky, aby najednou se tady neobjevily ty čínský. Hmm. Což už se dneska děje, protože lidi nezajímá, jezdím CO2 neutrálně a zachraňuji planetu, aby se neoteplila. Ne, lidi zajímá billboard, na kterým je tohleto velký auto, stojí 475 tisíc korun. Takových už moc není, ale když teď pojedu po Praze, tak tam minimálně na jeden billboard narazím s takovouhle cenovkou a není to evropská automobilka. Mm -hmm. Ty hodně cestuješ po světě, i třeba no, v rámci na tripu. No určitě. Jaká je ta automobilová realita mimo Českou republiku, Africe, mimo, mimo v Evropu, v Africe, v Ázii? Žádná. <laughs> to je to nula, prostě jo. Tam, tam, mizí ty vojetý auta z té Evropy, že jo, do severní Afriky. Když budete, když budete někde Gruzie, Azerbajdžán, Kazachstán, Uzbekistán, Kyrgyzstán, tak tam samozřejmě ta bohatá třída lidí uh, si tohleto auto koupí, stejně jako si jejich manželka koupí kabelku Louis Vuitton, tak oni si koupí Teslu a jezdí k těm dvou nabíječkám někde, co tam jsou v Alma a ty. Ale, ale to určitě uh, není, není o tom, že by, že by zachraňovali plan, planetu, ale koupí si prostě módní zboží, jestli hmm. mi, jestli mi hmm. rozumíš. Takže statusovou věc. Přesně tak. A navíc tyhle ty zemi, země, které jsou veliké, kde jsou rozbitý cesty, kde, kde musíš sem tam přebrodit řeku, tak tam to auto má úplně jinou funkci, než má samozřejmě tady v Evropě a elektromobilí vůbec nemůže splnit. Jo, takže takže já, když vidím ty pick-upy, uh, jako je ten Tesla Cyber. Trek a Hammer H2, elektrický a nakonec i ten Rivian, tak jako já si klepu na čelo, protože ve finále tyhle ty obrovský elektrický zrůdy stejně budou jezdit ve městě, protože k tomu účelu, k mm -hmm. jakýmu byli určené, uh, určený, tak nikdy nebudou sloužit, protože s ani nikam nedojedeš v tom terénu. Jo. Protože nedávají smysl prostě. Přesně tomu... tak a to je další jako hovadina té elektromobily uh, elektromobility. My tady zachraňujeme planetu a vyrábíme elektromobily, co mají 600 koní, co mají baterky velké jak kráva. Proč? No, protože jinak by si to ti bohatí kluci nekoupili, jo. Hmm. Protože jinak by to pro ně nebylo zajímavé, protože jinak by se jim těžko deklarovalo to zelený ekologický smýšlení, když by byly na křižovatce a, a, a z ní by vystartovala Dáči je Logan rychleji než jejich <laughs> elektromobil. Jo, ale když se na to podívejme, je to zvrácený rovnou od začátku, hmm. jo. Takže to, toho se bojím, toho se opravdu bojím a znovu, vždycky a historicky nejsem žádný ekonom, ale určitě ti ekonomové by se mnou souhlasili, když se něco deformuje, tak se ta deforma, deformita jednou prostě vrátí do normálu. A podle mě to bude ten rok 2030 a tam najednou zjistíme, že bude potřeba to nějak jako tržně, tržně jako napravit. Hmm, ten trh si prostě poradí, ten si to nějak... Určitě, protože uh, Evropa reguluje jenom tu výrobu, hmm. ale už jako míně reguluje třeba platební systémy na, nabíjení na těch elektromobilů. Já nevím, jak mají moc uh, lidi, co vlastní elektromobily, zkušenosti s nabíjením hmm. v zahraničí, jakým funguje vlastně ty karty od automobilek, hmm. já tu zkušenost mám a není to jako žádná legrace, protože cena kilowaty elektriky je, je je, je je šílená. Jo? My teď pojedeme někam autem, třeba spolu, no. jo. pojedeme autem, naftovým. Jo? A pojedeme z České republiky, nevím, třeba do Španělska. A, pojedeme a budeme se dívat na ty stojany těch čerpacích stanic, a tam vždycky bude cena. Třeba budu přepočítávat na naše prachy 42, 45. A když to bude 50, tak se budeme vstekat a budeme říkat, že to jsou zloději. Ale v rámci kilovaty, nabíjecí kilovaty mm -hmm. z, z těch nabíječek. Ta cena má rozdíly stovky procent. Hmm. Záleží na tom, s kým máte tu smlouvu, jestli jste VIP klient, jestli máte jejich čip, tak možná budete nabíjet za sedm, ale přijede tam ten druhý, k tý stejný nabíječce a budete kupovat za šestnáct. Bože, jako my tady děláme strašně neprůhledný systém placení tý kilovaty, která ale do prčic, do toho stojanu, doteče jedna. To je to stejný, jako by, a to, to, je téměř jako rasistická diskriminace v něčem srovnatelná. To je stejné, jako kdyby jsme na tu benzinku tady za rohem přijeli by vy svým autem, já svým a já bych tam kupoval benzín za 40 a vy za 90. Protože prostě byste jinak vypadal, měl byste jiný auto a jiný čip byste měl digitální. Jo, Tohle je potřeba v tom vidět. Hmm. Takže takže Evropa řekne, my budeme tržně regulovat jedno odvětví a zbytek vyřeší neviditelná ruka trhu. Takže my regulujeme jenom to, co je hmm. politicky zajímavý, na čem si uhrajeme body, na čem jsme vidět, děláme ty klimatické konference, zachráníme tu planetu, vo, že se nevoteplí vody o vo 1,5 stupně a de facto jsme se dostali do pozice, že před nám, nad náma je klimatický bůh a kdo mu nevěří, tak prostě je špatný, je to dezinfektivní, informátor, je to idiot, nepřečetl si nic a, a, a vlastně bychom ho měli odstranit a, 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 jas, a, a k tomuhle normálně spějeme. Budeme někdy, asi ne my dva, ale budeme někdy lítat autama? A to si myslím... To si myslím, že zase jo, jo, téměř bych řekl, jestli lítací auta nebudou dřív než je autonomní. <laughs> <laughs> Takže nebudou řidiči, ale piloti. No, nevím člověk, uvidíme, co na to. Ale určitě to je, je, to, a to je ta neviditelná ruka trhu tohleto, jo. to se mi na tom líbí. Tady bych tomu dával jako docela velký, docela velký šance. Minimálně tam je ta utilita, minimálně tam člověk vidí to, tu, co to nabízí za nadstavbu mějšího ježdění. Určitě, určitě, jo, myslím si, že to není úplně jako blbý tady tohle. <laughs> Když, ještě se vrátím k tomu cestování. No. Co tě v to ve světě právě pro... pro v rámci aut? V rámci aut. No. Co tě ve světě nejvíc překvapilo v rámci aut? V porovnání právě třeba s Evropou nebo s Českou republikou. No, naprostá expanze čínských automobilek. Jako dramatická, hmm. jo. V Severní Africe ty čínský, Ale, ale i, v, a, i v Jižní Americe ty hmm. automobily automobilky mají poměrně silnou pozici a nabízí hmm. obyčejný auta pro obyčejný lidi za dobrý prachy, dobrou alternativu vůči zavedeným světovým značkám. Dělají to velmi chytře. Nakonec my jsme je ty auta naučili dělat, že jo. jo Evropské automobilky hmm. a americký, nebo spíš evropský, hmm. A vždycky, když je dobrý žák, tak jednou bývá lepší než mistr, a toho bych se bál. Hmm. Jo. Aby jednou ty, ty čínské automobilky nebyly lepší než ty evropský, protože ten mistr se zbláznil a začíná trpět prostě elektrifikační demencí. Hmm. Uh, takže, takže, a třeba i indické automobilky jsou docela vidět. Mahindra je vidět v rámci Aha. takových o, užitkových autáků. A tam člověk opravdu vidí ty auta, který jsou naprostou nezbytností pro ty lidi, oni by bez těch aut v podstatě nemohli žít. A pak tě překvapí taky, Martine, vysoký procento jednostopejch vozidel, jo, vlastně tím, jak ty lidi jsou chudí, tak to bydlejí mm, mm. na těch mopedech, na těch skútrech, na, v Tunisku třeba na to ani nepotřebuješ řidičák, takže tam opravdu dochází k nebezpečným situacím. No a pak všechny ty země, které jsou veliké, které jsou rozlehlé, tak tam potřebuješ velkou nádrž v autě, abys někam dojel. Potřebuješ auto, které se nerozbije. Hmm. A, a určitě nepotřebuješ auto, které po cestě začne stahovat nějakou aktualizaci softwaru. Obě věci, co říkáš, třeba já si pamatuju, před 15 lety v Brazílii, v Argentině bylo hodně škodovek. Třeba vím, že Argentina tuším měli, když jsem tam nějak tak jako byl no. a žil, tak. Uh policajti argentinský měli škodovky. No to minimálně vím Buenos no. Aires, tam policajti měli škodovky a ty jednostopí vozidla, tam vím, že v fungovali fungovaly třeba i e, mototaxi. A teda já jsem ho nikdy nepoužil, těch nehod, co jsem věděl, kolik, no, jasně. kolik jako bylo, tak minimálně ten fenomen, co říkáš, kdy dobrý žák se stává dobrým mistrem, i z tohoto toho trhu teda asi budou stále víc mizet tyhle ty koncernové auta? To nevím, to těžko říct, já nevím, jaká je jejich politika v rámci tady těchto těch území, ale, ale Uh, prostě bojím se toho, aby... A teď si vezmeme ještě jednu věc, kolik je vlastně na ten automobilový průmysl navázáno vlastně profesí, firm. Hmm, to není hmm, jenom hmm. o těch automobilkách, ale de facto, když si řekneme, že Česká republika je Škodovka a, a Hyundai v Nošovicích a Toyota uh, tady, tak si řekněme, že oni zaměstnávají přímo v těch automobilkách spoustu lidí a vyprodukují nějaký prostě peníze, uh, nějaký HDP, odvedou nějaký daně. Ale to stejné, co dělají ty

Tak krát dvě nebo krát 1,5 jsou dodavatelské firmy, hmm. jo, který dodávají tě automobilkám, nebo minimálně stejně velký to tak bude, který dodávají ty díly. Spousta těch firm se rekrutovala tady vlastně z území České a Slovenské republiky. My si hmm. musíme taky říct jednu věc, že Česká a Slovenská republika, když si vezmeme tohleto území, tak je tak silný automobilový teritorium, který v přepočtu na jednoho obyvatele vyrábělo nejvíc aut na světě. My máme dohromady 15 milionů lidí, ale vyprodukovali jsme strašný nesmysl aut v podstatě v přepočtu víc než Amerika na jednoho obyvatele, mm -hmm. víc než mm -hmm. Japonsko. A takže nás se jako České republiky tyhle ty problémy budou týkat bytostně, jo? Mm -hmm. Takže Takže je to, no. Určitě je to, to stejný jako kdyby jsme se teď v České republice rozhodli, že budeme likvidovat prostě pěstování tulipánů v Holandsku, protože je to jako strašně neekologický. Pojďme to zakázat těm Holandianům, taky, se by, jich, taky by se jich to týkalo, taky by si říkali, ty Češi se úplně zbláznili, prostě co nám to tady hmm, chtějí likvidovat. Hmm. Jako, pojďme si to říct reálně. My jako Česká a Slovenská republika jsme v rámci deformity automobilového průmyslu vedle Německa nejzasaženějším jakoby, a možná nejzasaženějším územím vůbec. Já vím, že existuje česká firma, která má business model postavený na tom, že produkují palety, na kterých se převáží náhradní díly BMW. Jo, určitě, stoprocentně. No, a takových bychom našli asi spoustu, zpou... ale to jsou prostě dodavatelé interiérových dílů, dodavatelé nevím čeho všeho možného do těch autáků, hmm. od volantů po pedály, gumových dílů, prostě motorových dílů. A to všechno tady zabijeme, aby jsme si kupovali čínskou baterku někde jo, a plundrovali litiové doly po celé planetě. Nevím, jo, za mě je to prostě špatná cesta. Od začátku je špatná, od začátku je to politické rozhodnutí, které není, není, není dobrý. Když jsme tady teď nakreslili na, na stém, ten marast vroucnost. je nějaká linka, zelená, bílá, kterou vidíš v tomto Marastu, která směřuje k budoucnosti nějaký aspekt, který se ti v, v tom automobilismu líbí a myslíš si, že bude dávat smysl za 10-15 let? Hele, tak se podívejme takhle. Evropské automobilky hodně podlehly tomu tlaku politickému stoprocentně. A jsou jako země, kde to není, anebo, nebo kontinenty, kde to není až tak výrazný, kde si řekněme, se to odehrává víc v mezích jako rozumu, takže uvidíme, jak budou postupovat japonský automobilky, uvidíme, jak budou postupovat některý americký, uvidíme, jak se projeví vliv amerických automobilek na evropský, protože tady máme vlastně vzájemné hmm. propojení. Těžko říct, no, ale myslím si, že velkým hráčem budou Číňani do budoucna, jako velmi velkým, protože uh, ti se maximálně můžou smát tomu, co se teď v Evropě děje. Drahá energie, politická lobby, politický tlak, likvidace automobilového průmyslu, ti prostě kluci nemusí dělat žádný strategický plány, protože Jasný. to strategický podohoubí jim připravuje sama Evropa. Nicméně, vidíš teda nějaký pozitivum nebo něco pozitivního, co bys mohl vypíchnout z toho, co nás čeká v automobilismu? Jo, začal bych se zajímat o čínské automobilky a začal bych si tam vybírat svoje budoucí auto. <laughs> ne, já to říkám hrozně, jo, hmm. a, a, a budu rád, když to tak nedopadne, ale zatím, když si to poskládám na tu šachovnici, hmm. tak mi z toho jako na konci nevychází jiná, uh, jiná hra. Možná se stane nějaký zázrak, jako, že, že opravdu přijde něco, ten model, který tu hru změní, uh, což by mohly být ty syntetický paliva a prostě záchrana ty, toho, co dnes Existuje ty čerpací stanice, to, že tam leju něco, že co teče, a ty, ty věci v tom motoru se pořád hýbají, a nebudem propouštět ty motoráře hmm. z těch automobilek, který potom asi třeba půjdou pracovat do těch čínských. No. Takže nějaký, když by teď je hodně spekulu, když uh, najednou objevíme fúzní reaktory, budou indukční silnice nebo cokoliv, uh, to je velký game changer, ale jsou to věci, které by to napravili v uvozovkách. Těžko říct, jo. Já, já, no, já si no, myslím, že úplně nejdřív se budou muset v Evropě nějak jako napravit ty ceny těch energií, aby jsme je měli třeba stejný jako v Americe, a protože prostě pokud je budeme mít nějak diametrálně jiný, tak jako co tady chceme řešit. Hmm. Jo, když vlastně ten vstup uh, jako ene, je, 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 byl jeden člověk, který se jmenoval Marshall McLuhan, to byl jako jí blázen v 60. letech, který napsal knížku jako rozumět médiím. Hmm a vlastně rozebral tam fungování rozhlasu a televize, ale on mezi média, mezi věci, které dokážou ovlivňovat lidi a které se chovají velmi, jako kterýma se dá manipulovat. Samozřejmě zahrnul i energie a peníze. A já se děsím toho, že proč nám ta Evropa jako trošku s těma má víc, víc nečaruje, aby, aby to bylo zase, aby to bylo víc happy pro celý ten průmysl. Toho já se děsím. Jo. A pak hmm. jsou tady ty klimatologické konference v někde v Egyptě, kde se za mě jako řeší zase 1,5 stupně oteplení. A všichni zapomínáme, že je tady ta válka a všichni ti Evropaní zapomenou, že že, že, že jako tady likvidujeme evropský průmysl drahýma cenama energií. Já mám pocit, že tak snad ti politici ani nevidí tu realitu. Jo, nebo že ji nechtějí vidět, nebo jsou někým podplacený, nevím. Tak z automobilky, v automobilismu jsem s tebe moc pozitivních věcí nedostal. <laughs> ne, nedostaneš. nedostaneš <laughs> Nedostanu. Nedostaneš, nedostaneš. Prostě je... je Přitom, ale zase, pojďme si říct jednu věc, jo. Elektromobil není špatný auto ve své podstatě. Má svoji funkci, určitě tady bude procento lidí a do budoucna i rostoucí procento lidí, který elektromobil vzhledem ke svýmu jakoby režimu ježdění ocení. Mm -hmm. Takže já nevystupuju proti elektrickému autu jako takovému, mm -hmm. ale vy, vystupuju proti němu, protože to je protekční spratek, jak jsem několikrát řekl. A to je celý. A navíc, jako já vím, že teď si třeba budou lidi v rámci toho podcastu ťukat na čelo, ale já záměrně některé věci říkám přehnaně, některé věci záměrně jakoby říkám černě nebo je přeháním, protože vlastně ta diskuze nebo ty argumenty z té druhé strany jsou taky, pře jsou taky přehnané. A je potřeba prostě, když někdo Křičí, tak teď z té druhé strany dostane tu správnou ozvěnu, ať se někde prostě potkáme v rámci rozumného kompromisu. Já teď najedu na věc, kterou tady máme v každém dílu, no. kdy dávám mým hostům otázky nebo respektive taková anketka no, nebo kvíz. Víš, to jsou NFTčka, NFT. Non-fungible tokens je to taková technologie, hodně je zprofanovaná jo. ohledně Bored Ape, takové opičky jsou to drahý, uh, CryptoPunks, jestli jsi to někdy, dokonce i Škodovka má uh, řešila NFTčka Škodaverse, jestli jsi někdy zachytil. Jo, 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 za, za mě jsou to hovadiny, nikdy mm -hmm. bych si to nekupoval, nikdy bych do toho nedal ani korunu, je to to stejné, jako investovat peníze do uh, elektrický automobilky nákladních aut Nikola, do Aha. který se nasypalo spousta investičních peněz a teď to vyšetřuje FBI. Já dávám hostům, ukazuju některé no. ty NFTčka, oni hádají, jaká jo. by mohla být jejich prodejní cena. cena. Aha, prodejní aha, cena. Aha, no. Mám tady tohleto, tenhle o... do mikrofonu, tenhle ten mm -hmm. obrázek. Je to série Ringers a jestli si můžeš zkusit typnout, za kolik bylo prodaný, neříkám hodnotu, protože to je velmi spekulativní věc, ale za kolik byl tenhle ten obrázek digitální Prodaný. Prodaný. No, já bych ho nekoupil ani za korunu, a jestli to koupil někdo za, nevím. A, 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 tak jestli má někdo hodně peněz a neví, co s nimi, hmm. A ne, neumí třeba věnovat ty peníze do nějaký nadace nebo neumí je vzít a dát je na výživu nemoc, nemocných dětí v Africe. Mm -hmm. Tak jak si koupí tenhle ten obrázek a čím víc peněz za tenhle ten obrázek dál, tak tím podle mě je to větší idiot. Protože ty peníze by se daly v tomhle světě využít mnohem líp a mnohem smysluplnějíc. Prostě tisíc tisíc, tisíc korun víc bych za to nedal. Mm. A ještě bych ty peníze věnoval radši nějaký nadaci mm -hmm. na vakcíny pro Af. Af Děti. Kdyby, kdyby, jedna koruna byla jednot, jedna jednotka idiota, tak tenhle ten byl idiot krát 152 milionů. Tenhle ten obrak byl prodaný za 152 milionů korun v přepočtu. to v té době to bylo 2100 éter. Jasně. Což dneska teda už by nemělo hodnotu 152 milionů, ale 60 milionů, jak, jak to celý padá a klesá. Hmm. Je to podle tebe jenom fenomén týhle, no asi týhle doby ne, to bylo vždycky, že člověk kupoval věci, které nepotřebuje a jenom jim něco ukazoval. Jak nebezpečný třeba fenomén to ty vnímáš, že ty to... Jsou to lidi, kteří jsou odtržený od reality, kteří hmm. necestují, hmm. kteří nikdy neviděli reálnou chudobu někde. Který nikdy neviděli, jak třeba v některých koutech světa je těžký říct. Já teď nejsem žádný levičák, mm -hmm. jo, chraň Bůh. Já jsem to viděl, jo. takže si myslím, že mnohem lepší, než si koupit takovýhle obrázek za 152 milionů korun, tak by bylo lepší zvednout ten svůj prostě bohatý zadek mm -hmm. z té židle, těch 152 milionů vzít a udělat něco smysluplného, než se chlubit tím, že jsem koupil obrázek za 152 milionů korun. V roce desetinou se dá udělat něco hodně smysluplného. Přesně, přesně tak, jo. To, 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 tohle to jde úplně jako mimo můj světonázor uh, jo minimálně za těch 152 milionů korun by mohl vybudovat nějaký, nějaký dobrý odpadový hospodářství třeba v Tunisku, kde je bordel jako kráva, kde by se všechny ty skládky mohly recyklovat a, a třídit a tím by určitě přispěl tenhle ten člověk k ochraně klimatu víc než elektrifikace hmm. automobilek v celé Evropě. My se snažíme trošku ty témata NFTček a ty těch jo, technologií jo, jo. ukazovat tu nějakou smysluplnou dobrou stránku. Proto každý host na, na konci našeho dílu si jedno NFTčko nakreslí, my z něj uděláme NFTčko a vlastně výtěžek z těch prodaných NFTček budeme dávat na, na charitu. Jo, jo. jo. A vlastně tam. A to to, to s tím souhlasím, pokud to dáte na, na charitu, tak je to naprosto v pořádku. E, tam vlastně či, plno těch NFTček má systém royalties, že když ho někdo koupí dál a překoupuje se to, tak tak drobná část, jistý další čeho, nějaká část další částky vlastně se znova dává zpátky na ten původní, původní účel. Rozumím. Takže kdy, když by se nějaký NFT NFTčko 200 krát tak ta původní charita dostane ještě furt z toho rozumím, rozumím. tohleto. Takže snažíme se ukazovat nějakou tu utilitu, která nám dává smysl, nebo kterou vidíme Jasně. v těch technologiích. Takže teď bych jsem tě poprosil, abys nám nakreslil obrázek. Budeš na to mít jednu minutu. Jo, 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 jo. Je to takovej, taková <laughs> interaktivní část tohoto rozhovoru aby po té hodině v tom křesle se s trošku protáhnul. Jo, dobrý, tak jo? A, a na co to budu, na ten na, na ten tablet. tvůj tablet, ty, já ti ho teď dám. Ty, ty mi ho počíš, i s tuškou, jo? I s tuškou. Jo, to, to jste mě šokovali, <laughs> mě, to jste, teď mi dáváte, teď se ukážeš, že neumím kreslit, ale, ale, ale tak mi to Jdem dej. na to. Jdem, pojď na to. Mm -hmm. Takže tablet máš, já mm -hmm. teď spustím jednu minutu a budu ti průběžně mm -hmm. říkat, takže tři, dva, jedna, jdeme na to. A můžeš kreslit, můžeš psát, hmm. ale stránky netrhat, jak, jsem vždycky, jak se psalo do památníčku. <laughs> Pro ty, kteří nás pouze poslouchají, tak teď Pepa kreslí, potažmo píše, máš na to ještě 40 sekund. Hmm. A já ti do toho budu takhle jako nakukovat. Evropa, Azie. Jo, tam budeme mít nějakou prognózu. Půl minuty máš ještě. <laughs> vždycky tím teda hosty překvapíme, ale vždycky tam něco hezkého udělají. Koukám nějaký diagram, jo? A máš ještě 15 sekund. 14. Tam bude hodně čtení. A pak ti jenom poprosím, aby si tam nechal místo na podpis. Někde. Můžeš klidně po vteřin. Tak. A je to. Tak, až bude, až ano. bude Evropa takhle maličká, Ázie je takhle veliká a Amerika s Austrálií strašně veliká, tak já budu doufat, že v roce 2035 přiletí mimozemštění a nás zachrání. Dobře, dobře. Až... Protože a to bude možná to, co změní celou tu situaci. A zjistíme, že oblast 52 existuje a tak a, a, uh -huh. a v Rooseveltu to UFO spadlo. <laughs> Pravda, že často jsme si ve spravodajství říkali, ale covid, tak teď válka, co jako nás ještě, ještě může přijde. přepravit, tak jako ty mimozemčení dávají smysl docela. <laughs> jo, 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 jo. Jak je ve slavná věta z filmu Kontakt, když tam, myslím, Judy Foster říká, že... Ten ves... Je tak velké, že kdyby jsme tady byli sami, sami tak to potování taky... prostor. přesně tak, ano, to je moc věta.. Je, je, je. No, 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 no. Tak uvidíme, jestli v, dva, v roce 2035 bude hmm. větším tématem elektromobilita nebo mimozemšťani. Ur, určitě, určitě. Třeba nám dodají nějakou mimozemskou mimozemskou tu Technologi. technologii. A technologii a ano. I my zažijeme to lítání. A, ano, zažijeme to lítání, a planeta se neoteplí, a, a zruší se Evropský parlament a budeme prostě všichni žít v míru. <laughs> tak je... máme nějaký pozitivní konec. Když takový velmi na vodě. Si je jediný, tak je to děsivý stejně tak. Jako tak. Pepo, já ti strašně moc děkuji, že jsi Jasný. přišel, že jsi se s náma pobavil o těch, tématech a ještě si dáme 20 minut Patreonu. Určitě, super. Já vám moc děkuji, že jste se dívali, sledujte nás na Facebooku, Instagramu, Discordu, YouTubeu a na všech sociálních sítích na v tomhle tom, uh, sociálním metaverzu a vidíme se že někdo bude dojídat po nich to nedojedené jídlo, tak já jsem řekl, jasně, vemte si to, tak si to všechno přenesli na ten stůl vedle. A začali to jíst a ty holky na ně koukaly a najednou zjistili, že vlastně jídlo není jako zákon.